Kožíšková zdvořile, pěkně, prosím, Kožíšková. No a ta já tady čtu hrozná drbna. Na nikom nenechala nit suchou. Nit suchou, to je ale těžký hřích. Kožíšková? Tak, Kožíšková zdvořile, pěkně, prosím, Kožíšková. No a ta já tady čtu hrozná drbna. Já jsem malej, ale šikovnej. Já jsem malej, ale šikovnej. Blesku, chceš slyšet for? Ne! Jasně. Tak jo. Jak se říká sově, která je hloupá? Tak to nevím. Tak to nevím. Jak se říká sově, která je hloupá? Která je hloupá. Bejli přece. Jo, to je velice vtipné. Další lívance. Skvělý, tak zrychlíme. Lívance, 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 yes, králíčku, yes, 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 yes. Rafe, možná bys měl chvíli krmit to kotě. Ne, kotě dostává pidíčko. Lívance jí králík. Cigarety nemáš? Jaký bys si chtěl? S velbloudem. Zabavuje se. Máš ještě velblouda? Ejja. Zabavuje se. Odpovězte mi, chcete mě nebo ne? Dám vám hádanku a když ji uhádnete? Poprvé, tváře umouněné od popela, ale komíník to není. Šaty s vlečkou, stříbrem vyšívané. Ale princezna to není, jasný pane. Škoda. Dokud nebudete znát odpověď na mou hádanku, s Bohem. Zas ti to spadlo. Asi víte, ne? Postav to. No? Zas ti to spadlo. Asi víte, ne? Postav to. No? Tak už tam budem. Ne. Už tam budem? Ne. Už tam budem? Jo. Vážně? Ne. Už tam budem. Ne. Tak už tam budem. Ne. Už tam budem? Ne. Už tam budem? Jo. Vážně? Ne. Už tam budem? Ne. Už tam budem? Ne, nebudem. Už tam budem? Ne. Ano? Elzo? Svene? Samanto? Vždyť já žádnou Samantu neznám. Elzo, Svene, Samanto. Vždyť já žádnou Samantu neznám. Já vám slibuju, že tak skvělý týden jste nikdy v životě nezažil. Tati, prosím tě. Pepino,
Už toho máme dost. My taky. Matýsek se posral. Durch. Tati, prosím tě. Pepino, už toho máme dost. My taky. Matýsek se posral. Durch. Děkujeme za shlédnutí, pokud se vám video líbilo, dejte like a odběr, do komentářů můžete napsat, co by se vám líbilo příště.